Vítám vás u dalšího dílu insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů. Tentokrát na téma popis mimozemských bytostí. Už došlo k mnoha setkáním s mimozemskými civilizacemi, ale když si prezidenti podají ruku s mimozemcem, tak to vůbec neznamená, že součástí jejich dohody je i vojensko-průmyslový komplex. To je ten problém s neoficiálními strukturami. Pak je jakákoliv uzavřená smlouva k ničemu. Soukromé korporace si pořizují masivní počet družic s neutrinovými světelnými detektory, aby vystopovali starověké artefakty a technologie pod zemí. Stále se učíme. My jsme těmi ze středověku a momentálně se snažíme vyrobit kladivo a kolo, sbíráme ty útržky a kousky vědění a skládáme je do sebe. Proto by bylo velmi žádoucí, aby spolu všichni spolupracovali ve prospěch rozvoje celého lidstva. Jak armáda a vojensko-průmyslový komplex, tak i obchodní a vědecké organizace. Mnohé civilizace po celém vesmíru začaly stejně jako my a jsou daleko před námi, protože jim nikdo nezatajoval důležité informace, volnou energii, antigravitaci a nebylo s nimi manipulováno směrem k negativitě, násilí a nevědomosti. Zatím ostatní mimozemské druhy trpělivě čekají, až se konečně dostaneme na tu správnou úroveň a plně si uvědomíme, že nikdo nemá právo nikoho ovládat proti jeho svobodné vůli. Přišel jsem do styku s celou řadou mimozemců. Viděl jsem velmi dlouhé lidi s dlouhou čelistí. Byli intenzivně bílí a měli krásné modré oči. Jejich kosti byly dlouhé a slabé a měli ruce místo chodidel. Vypadali jako naše ruce, ale byly to chodidla. Holení, lítkové a stehenní kosti byly umístěny obráceně. Měli velké mandlové oči, dvakrát větší než ty naše. Nos měli menší a zuby jako my. Obočí neměli žádné a uši byly oválné a velmi malé. Jsem si jist existenci 20 až 30 hybridních druhů, a to hovořím o 90. letech minulého století, když jsem z tohoto projektu odešel. Setkal jsem se také s ptačími mimozemci, kteří se ale výrazně liší od Blue Avian, jak je líčí Cory Good. Ta ptačí bytost vypadala jako pterodaktyl, byla vysoce inteligentní, intuitivní a navíc milá. Je telepatická a má malá křídla. Z jejich DNA vytvořili hybridní stvoření, které připomínalo démony či draky a mohli by je dobře použít při nějaké náboženské agendě. Tento hybrid měl velké, zlaté a červené šupiny jako ryba. Na zádech měl po obou stranách hřebeny, sahající od krku až úplně dolů podél páteře do velmi malého ocasu poblíž kostrče. Trochu to připomínalo krokodýla. Byl vysoký 240 cm. Snažili se ho vytvořit co největšího. Původní druh měří 180 až 210 cm a hybridi měli 240 až 300 cm. Vzali mimozemského pterodaktyla a naklonovali ho s člověkem a tak vytvořili tento nový druh. Ty původní bytosti mohly být v minulosti ve spojení s Egypťany. Ti měli na konci posvátné hole něco, co velmi připomínalo hlavu pterodaktyla a o těchto bytostech také existuje mnoho záznamů. Většina mimozemců vypadá velmi podobně jako my
ale jsou daleko vědomější, než jsme my. Někdy jsou širší, vychrtlejší, vyšší, mají větší oči, ale jejich mozky jsou vždy z nějakého důvodu větší. Jejich DNA je většinou s lidskou kompatibilní a tak lze vytvořit stovky různých hybridů, které dokážou mnohem víc než lidská bytost a mohly by být využiti pro dobro i zlo, kdyby se je naučili programovat. V průběhu hybridizace ale bylo uděláno plno chyb a špatných mutací, které znovu nechali zmutovat. Mutace probíhaly tak rychle, že buňky příliš rychle umíraly. Do těla přiváděly proteiny, aby tělo znovu oživili, přestože mozek již nebyl živý. Tak vznikaly děsivé a zrůdné formy. Tento koncept je podobný vzniku zombie. V tajných programech byly zainteresovány satanistické skupiny, které měly mimo jiné také agendu na snížení populace. Důvodem bylo, že globální elita začala ztrácet plnou kontrolu nad masou lidstva a tak byla vytvořena depopulační agenda a stala se cílem nového světového řádu. Proto začali vytvářet psychopatické hybridy, kteří by zabili hromadu lidí. Byly financovány četné podzemní zařízení, kde byly produkovány nejrůznější odpudivé a šeredné věci. Zpočátku mísili různé hybridní DNA a snažili se vytvořit nějakého zvířecího hybrida, který by byl ještě více zvířecí a byl by programovatelný, říditelný a dobře geneticky vyzbrojený. V projektech ve svých počátcích vyvíjeli super bojovná zvířata, která by mohla co nejlépe vzdorovat bojovým jednotkám, nebo by mohla být vypuštěna v určité lokalitě, kde by, než budou zabita, napáchala co nejvíce škod a co nejvíce toho zničila. Až pozdější verze hybridů v sobě nesla mimozemskou DNA. Jednotlivé hybridizované DNA se musí spolu úzce shodovat, aby k mutaci vůbec mohlo dojít. Pokud to přeháněli s množstvím lidských genomů, bylo to problematické. S přísunem vhodného mimozemského genetického materiálu se dostavily zajímavé výsledky. Hybridi získali daleko větší povědomí i IQ než původní člověk. Ve všech spuštěných programech jsme museli mít výsledky, jinak by program bez výsledků by byl zrušen. Pokud se při hybridizaci objevila nekompatibilita a proces nefungoval, snažili se DNA geneticky a frekvenčně obelstit, aby si myslela, že se shoduje s cizí DNA. Vysoce inteligentní, všehoschopní, agresivní či negativní hybridi by se mohli stát silným depopulačním faktorem, zejména když by byli cíleně programováni a pak dosazováni do vysokých politických funkcí, vlád, rozhodovacích struktur, nebo by mohli být vypuštěni ve městech, aby zde způsobili co největší chaos a nestabilitu. Také by zde mohli roznést virus, který by způsobil, že by takto infikovaní lidé zmutovali také. Globální systém potřebuje prostě vyrábět stále více a více strachu. V rámci tohoto programu byla vytvořena podzemní centra pro umělé infekce, což byla podzemní města, kde se v praxi simulovaly nákazy i jejich potlačování. K tomu používali skutečné lidi, klony i programovatelné živé klony. Spuštění takových programů by se této velmi negativní elitě velmi líbilo, ale nevěřím, že by něco takového benevolentní mimozemci připustili. Taky věřím, že by to nepřipustila Aliance. Od jiného informátora pochází informace, že pokus o takové infikované vypuštění do populace už mělo proběhnout,
ale došlo k andělskému zásahu a vyspělí, benevolentní mimozemci tento pokus kompletně zastavili. Stejně tak, jako několik jaderných kolizí v minulosti. Korporace musely zrušit mnohé rozsáhlé programy a už jim nebylo dovoleno v nich pokračovat. I Aliance monitoruje jejich aktivity a myslím, že by v případě fatálního ohrožení určitě zasáhla. Mimozemce můžeme vnímat jako něco úžasného, ale i oni nás vnímají stejně.